Protože je spraven kladěč. Dobrý. Ale tady počítám s tím, že tady budu mít díru úplně velkou, a se budou namontovat i na ty vnitřní šroubky. Takže tady je třeba takovou tady, aby se budou šroubu a tohle šroubek tam nečlověk nedá. To udělám velkou díru, no právě nestačí. No, že musíš.